No je to prostě, byl jeden Číňánek, na hlavě copánek, vyskočil na tramvaj a zvolal baj baj baj, chytil ho policajt, chytil ho za vlasy, ty kluku Číňánská, ty patříš do basy, basa se zbořila, Číňánka zabila, Číňánka plákala a na hrob napsala, byl jeden Číňánek, na hlavě copánek, a takhle je to furt dokola. A zrychluje.